To se dal bazaru na tezu. Nastal! Ahoj! Ahoj! Ty vole! Jseš unavený nějaký, ne? Je to těžký pro tebe. Jako svět je pro tebe těžký? Nemá, majte rádi? Tebe nikdo nemá rád? Jenom ty. Rád, že se tě bojím, nebo že? Co? Jo? Aha. A tebe nemají rádi, když jsi něco proved? Ne? A přesto ty lidi svědět, že nemají rádi. Promiň. Nazdár. Ahoj. Pojď, sedí si tady vedle toho a toho nemá nikdo rád, tak se s ním neseznamuji. Ne. Nechceš sedět vedle něj? No, to se bojím. To nepůjde dolů tohle. Ty jsi snad potřísnil? Já ne. Někdo mě potřísnil. Tak tebe asi nikdo nepotřísnil, když tě někdo nemá rád. Byl jsi kdy potřísněnej? Takže my doma jste někdy potřísněný. Je to jako tak hodně, že to fakt nejde dolů. Tak já jsem třeba ráda, jo. Má to jako svý výhody, jako já. Takže ty jsi ráda potřísněná. Tak ne vždycky, jako, ale to se to, někdy se to vyplatí, no. Někdy se vyplatí být potřísněný. Promiň. Nazdár! Ahoj! Krásný gerb, Xeju. No já tobě taky. Dám si kůžu, kačno. No třeba tady vedle toho, co nemá nikdo rád. Děkuju. Máš něco s bříškem? Vás? Něco, že? A pa, ty jsi mrtvý. Promiň, ještě někdo jde. Dobrý. Ahoj! Já jsem tak ráda. Jo, ráda? No, hrozně. Já jsem tak ráda, že jsme mezi lidma, dobře. Dobrý den. Krásný. Já bych tohle tak ráda nejsem. Ne? Ne, tak to je, ale já jsem šťastná. Jsi šťastná, že si to hladíš? Ne, já se takhle hladím vždycky, když jsem šťastná, no. Nemám to dělat, tebý?
Hej, kdy to tady má někdo rád? Ahoj! Krásný gen, Xeju. No já tobě taky. Dám si kůžu, kačno. No třeba tady vedle toho, co nemá nikdo rád. Děkuju. Máš něco s blížkem? Vás? Něco, že? Tata, ty jsi špatný. Promiň, ještě někdo jde. Dobrý. Ahoj! Když tě někdo nemá rád. Byl jsi kdy potřísněnej? Takže my doma jste někdy potřísněný. Je to jako tak hodně, že to fakt nejde dolů. Tak já jsem třeba ráda, jo. Má to jako svý výhody, jako já. Takže ty jsi ráda potřísněná. Tak ne vždycky, ale někdy se to vyplatí, no. Někdy se vyplatí být pocísný. Promiň. Nazdár! Ahoj! Krásný gen, Xeju. No já tobě taky. Dám si kůžu, kačno. No třeba tady vedle toho, co nemá nikdo rád. Děkuju. Máš něco s blížkem? Vás? Něco, že? Tata, ty jsi špatný.